Stařešinové z hory. Kdysi dávno probíhalo v Německu pronásledování Židů, které dopadlo i na ty, kteří žili v Žitavě. Byli nuceni vzít si hole a hledat si nový domov jinde. 6 stařešinů žitavské židovské obce se radilo, jak nejbezpečněji ukrýt své nabité poklady. Nejstarší z nich řekl: Již dávno jsem pro ně našel místo. Nahoře Ojbin je hluboká skalní jeskyně, do které lidská noha jen tak snadno nevstoupí. Tam si přineseme své věci, dokud nenastane čas je vyzvednout. Teď přísahejte, že každý rok v den svatého Jana se budeme tajně scházet v této jeskyni a sčítat své bohatství. Muži složili přísahu a v noci odnesli své poklady na určené místo a vchod jeskyně zakryli velkými kameny. Žitavští Židé pak v zoufalství opustili město a putovali po českých lesích, kde padli do rukou lupičů, kteří je zabili a oloupili. Od té doby 6 duchů stařešinů střežilo v jeskyni poklady nesmírné hodnoty. Často se zjevovali a náhle mizeli ve skalách. Uvnitř hory bylo často slyšet zvonivý zvuk, jako by zlato a stříbro padalo na kamennou podlahu jeskyně. Stařešinové, jak se jim říkalo, byli známí jako dobrotiví duchové a vyprávěli se o nich ty nejbláznivější příběhy. V malé vesnici nedaleko Žitavy žil se svou rodinou poctivý krejčí, který se poctivě živil prací svého řemesla. Navzdory neúnavné práci se na jeho rodinu v důsledku tvrdých ran osudu snášely kruté útrapy. Navzdory vroucím prosbám se mu nepodařilo získat půjčku od bohatých lidí. Už byl na pokraji zoufalství, když pomyslel na stařešiny z hory. Sebral odvahu a rozhodl se je poprosit o pomoc. Bylo to na svátek svatého Jana, když chudý krejčí vylezl nahoru a hlasitě volal stařešiny. Před ním se otevřela skalní stěna a uvnitř u kamenného stolu sedělo 6 ctihodných starců s dlouhými bílými vousy, před nimi ležely vzácné poklady. Nejstarší z nich vstal a řekl: Bída tě sem přivedla a máš v nás důvěru. Pokud slíbíš, že nám vrátíš do roka a do dne a do posledního halíře vše, co si od nás půjčíš, bude ti pomoženo. Krejčí slíbil a stařec mu ze stolu vyplatil velkou sumu stříbrných mincí. Krejčí si je s radostí strčil do kapsy a nabídl se, že směnku podepíše svou krví. Stařec však neochotně řekl: Vezmi si peníze bez potvrzení, používej je plnou rukou a vrať je včas. Než mu krejčí stačil poděkovat, byl nahoře sám. Jeskyně se starci zmizela. Po návratu vyprávěl, jak ho potkalo nečekané štěstí. Vypůjčené peníze přinesly rodině bohaté požehnání a do konce roku krejčí ušetřil slušnou sumu. Další rok na svatého Jana se znovu vydal peníze s vděkem splatit. Když hledal vchod do jeskyně, náhle se před ním objevil stařešina a dobrotivým hlasem k němu promluvil: Dodržel si slovo a proto jsou peníze navždy tvé. Jdi domů, buď pilný a s vděčností vzpomínej na starce z hor. Kdysi dávno jeden bezohledný a zhýralý koželuch vystoupil na Ojbinskou horu, aby požádal horské stařešiny o půjčku. Ti jeho prosbu klidně vyslechli, ale pak ho jeden z nich přísně pokáral za jeho zavrženíhodný život a slíbil mu pomoc, jen pokud se polepší. Koželuch přísahal, že změní svůj život, peníze použije moudře a po roce je neprodleně vrátí. Jakmile koželuch peníze získal, vrátil se ke svému zhýralému životu a dokonce se chlubil, že stařešiny podvedl. V den, kdy měl peníze vrátit, promrhal poslední vypůjčené peníze a v opilosti vylezl na Ojbin, kde vyčerpáním usnul.
Když se probudil, jeden ze starců se před něj postavil, vypálil mu na čelo cejch a rozzlobeným hlasem řekl: Uprchni z tohoto místa, kde si ve své drze aroganci zneužil laskavosti dobrých duchů. Koželuch běžel, jak nejrychleji jeho nohy mohly. Domníval se, že ho starci stále pronásledují a nedopřál si odpočinku, dokud se vyčerpáním nezhroutil a nezůstal ležet mrtev. Od těch dob stařešiny z hory již nikdo nikdy nespatřil.